premier vestava au bas studio. Ah, on a des concepts de doigts. Není tam nic, že ne, kluci? Ne. Co se bí? To je kojenská voda. Jsme našli nás. Je dobrá voda? Fresh water. Hej, ten dípek je super. Máte hezky malý. Ještě... Určitě, no. Tady ještě něco. Dobrý. Tak to jsme zvládli.